Čau, já jsem Petr, vítám vás u nového videa. Dneska to bude další video, který se týká stezky Českem, respektive teoreticky jakýhokoliv dalšího trailu. A měly by to být takový tipy a triky, které by vám třeba mohly pomoct ty stezky a ty traily zvládnout trošku líp. Rozhodně bych se nechtěl pasovat do nějaký role nějakého hustého týpka, který má odkrouceno PCT a obešel celou republiku, prostě jižněji, severně, to ne. Jsem vlastně relativně trapák, který ušel jenom první etapu stezky Českem, ale i za tu první etapu mám takových pár věcí a postřehů, které si myslím, že budou platit jako v globálu a které by vám třeba mohly pomoct a které jsem já třeba předtím zas tak úplně nevěděl z těch našich jednodenních trampíků, kde jsme ušli 10 km a který jsem za těch 140 km a za těch 5 dní na trailu poznal. Takže se usaďte a já to zkusím nějak okomentovat tady. První absolutně zásadní rada, kterou vám dám, je ta, že plánujte určitě na díl než na jeden den dopředu. My jsme udělali tu chybu, že jsme jako moc neplánovali, moc jsme si nezjišťovali, a vždycky jsme to řešili až třeba odpoledne na obědě, jako kde budeme spát a podobně. A pak třeba se vám může stát, že nějaká vesnice nebo nějaká možnost nákupu nebo nějaká restaurace nebo podobně, tak je kousek dál třeba než jste mysleli a můžete mít jako mírný problém. A to mluvím o českých podmínkách, nemluvím o tom, když jste fakt na nějakém trailu fakt v divočině, kde víte, že 4 nebo kde se vám může stát, že 4-5 dní fakt nezavadíte ani poblíž nějaký vesnice, města nebo něčeho. Takže zkuste určitě se snažit jako plánovat tu cestu na minimálně 2-3 dny dopředu a fakt se bavíme o českých podmínkách, v zahraničí možná i na díl, abyste předešli něčemu, že prostě už u sebe nemáte tolik jídla a že potřebujete nakoupit, doplnit zásoby a podobně, takže to je první věc. Druhá věc, kterou bych vám poradil je, a kterou jsem já udělal blbě, netahejte u sebe jako hromady jídla, který prostě potom nesežerete. Měl jsem v batohu jednu Snickersku, kámo, kterou jsem nesl celou první etapu Českem a snědl jsem ji až nahoře na Klínovci. Tu jsem koupil tady v Plzni, dojeli jsme prostě do nejzápadnějšího bodu, ušli jsme ty ve 140 kiláků a já jsem měl furt v tom batohu tu jednu Snickersku, zbytečnou prostě váhu, která měla zmizet do 2 dnů, prostě fakt to jídlo, rozmyslete si, co budete jíst, kde budete jíst, týká se to i toho plánování a netahejte toho zbytečně moc. Jo. Většinou potkáte nějakou hospodu, zase se budu bavit o těch českých podmínkách, potkáte nějakou hospodu nebo většinou půjdete poblíž nějaký vesnice a podobně, takže není problém si dva dny nakoupit. Berte si jídlo fakt maximálně na 2 dny, maximálně. Nepřehánějte to, protože těch možností, kde se najíst nebo dokoupit, je fakt hodně. A s tím souvisí samozřejmě i voda. Vody taky, neberte si víc, než potřebujete, ale samozřejmě plánujte, jo? S tou vodou je to trošku jako nebezpečnější, s tím jídlem jeden den ve finále vydržíte bez jídla, ale tu vodu, když je fakt pak hic, tak potřebujete doplňovat, takže na to si dá trošku pozor, ale i tak zase, prostě snažte se přemýšlet jako prakticky, nám se třeba kolikrát stávalo, že jsme, tuším, že to bylo v Kraslicích ve vesnici, sešli jsme do Kraslic do vesnice a my jsme všichni měli ještě 1,5 litru vody. A prostě proč máš 1,5 litru vody v batěhu, když jsi prostě už ve vesnici, kde si můžeš dokoupit? Proč tam je? Jo? Proč jsi sráno radši ty nevošplouchnul hlavu, když víš, že prostě za 5 kilometrů je prostě vesnice, kde si dokoupíš? Jo? Takže s tou vodou bych taky hodně přemýšlel a fakt musím říct, co jsme jako pochopili, že každá váha navíc se jako počítá. A to je zase navazující věc, kterou bych vám chtěl poradit. Možná se vám někdy zdá, že lidi, co chodí na traily, řeší fakt píčoviny. Řeknu to fakt až takhle, že řeší píčoviny, že si váží, který tyvek je těžší, nebo jestli si váží, který sluneční brýle jsou těžší, jestli si vezmu tady nebo tohle. Řeší fakt hovadiny, ale ono fakt člověk pak pozná. A znova říkám, to jsme neušli v podstatě nic, ale pozná, že každých 100 gramů nebo každý dokonce kilo navíc v tom batohu nebo na sobě je kurňa znát jako svině. Oddělá vám to nohy, kolena, já nevím, kyčle, tyve, všechno možný a nemožný, takže ta váha je fakt důležitá a přesně s tím souvisí zase zpátky to jídlo a ta voda, takže myslete na to a snažte se fakt netahat kraviny a přesně jak to má tuším Gosamigir jako v tom jejich krédu, tak prostě take less, do more, prostě berte si míň, dělejte víc, je to fakt lepší a v českých podmínkách prostě není problém. Věc, kterou v českých podmínkách bych dost možná ani nepoužíval a nepoužil, je filtr. Jo, neříkám, abyste ho sebou nebrali, ale říkám vám, na stezku Českem je dobrý si to promyslet, jestli to je fakt tak nutný, protože my jsme ho v podstatě nepotřebovali nikdy. Jednou jsem filtroval, ale jenom tak jako z hecu. A
většinou jsme to dělali tak, že buď jsme si dokoupili vodu v nějaký vesnici, anebo jsme poprosili někoho někde, jsme viděli, viděl jsem tam za brankou prostě nějakou paní s pánem, tak jsem říkal, jestli by nám nenatankovali vodu, nebo v nějaký hospodě, jestli by nám nedočepovali, případně za nějaký peníze. Všude to takhle šlo, takže filtr je určitě dobrá věc, která je dobrou mít, neváží za stolik, asi bych ho vždycky jako bral, ale s tou vodou prostě nebyl takhle problém si někde jako dotankovat nebo tak, takže otázka, no. Další věc, kterou bych chtěl jako poradit nebo upozornit, jsou studánky. Hodně často jsme viděli na mapě nějaký studánky a prostě místo, kde si můžete nabrat vodu a v podstatě ani jednou za tu první etapu jsme si tam tu vodu nenabrali, protože to prostě nešlo. Hodně těch studánek je teďko jako vyschlejch a pořád jsou ještě na mapách vedený, jakože fungujou. Možná je někde nějaký aktualizovaný seznam, to nevím, ale se studánkama bych moc nepočítal jako se zdrojem vody. Jo, a dál bych si na tohle fakt velký pozor. To je fakt asi jistější varianta mít ten filtr a filtrovat si z nějakého potoka, takže na studánky bacha moc nefungují. Když se bavím o té váze, tak bych vám chtěl doporučit jednu věc. Prosím vás, na trail si nikdy neberte nějaký těžký vysoký boty. Samozřejmě pokud jdete nějaký fakt dlouhý trail, kde byste měli nějaký měsíce, víte, že půjdete nějakýma fakt horama nebo tohle, že se bude měnit počasí a podnebí, tak asi je jako možnost zvážit ty boty nebo si je třeba nechám někam poslat a třeba do těch hor jít v jiných nebo tak, ale na klasický trail standardní, jako je třeba Stezka Českem, si berte nějaký lehký boty, jo, nemusíte být zrovna altry, může to být jakýkoliv boty, ale berte si fakt lehký boty, ideálně třeba nějaký běžecký s měkkou jako podrážkou, protože jakmile si vezmete těžký kotníkový boty, tak nejenom, že nosíte zase o půl kila navíc na nohou, ty nohy v tom tolik nedejchají, je to daleko náročnější pro ty nohy, těžší pro ty nohy a zase zvyšujete tu váhu a to není to prostě dobrý. A v tom trailu většinou jdete po cestách a podobně a co musím říct, že vám fakt hodně pomáhá, proto abyste si třeba nezvrkli kotník nebo tak, tak jsou právě ty hůlky. Kolikrát se mi stalo, že bez těch, já si myslím, že kdybych neměl ty hůlky, takže mám za těch 5 dní tak 5x zvrklý kotník minimálně. A právě ta kombinace těch hůlek s těma lehkýma botama je jako naprosto geniální a umožní vám to právě jít jako lehce, ten nášlap je měkej, ta noha jako větrá v tom, jak maximálně to jde a v doplňku s těma holema, který zase mají jinou x dalších funkcí na stan, na přístřešek podobně, tak vám to udělá takový kombo, který vlastně díky kterému ty nohy jako šetříte. Další rada, která se bude propojovat potom s x dalšíma věcma, je to, aby kdekoliv můžete, tak abyste si vyprali nějaké věci, které prostě máte. Ať už je to nějaký spodní prádlo, jako ponožky, boxerky, já nevím, kalhotky, v případě nějaký holek, nebo třeba tričko, který máte na sobě, tak rozhodně doporučuji vždycky, když je možnost a příležitost, je hezky nebo tak prát. My jsme to dělali fakt často a fakt jsme to ani jednou nelitovali. Člověku se do toho třeba nechce, protože já jsem si většinou to mokrý tričko bral na sebe, ale je to fakt dobrý a reálně bez toho to prostě nejde, takže se připravte na tohle a rozhodně nepřemýšlejte nad tím, že prostě si vezmete tolik oblečení, abyste s tím ušli nějaký jako delší trail. Jo. A tím myslím i v řádu jako dní, i na těch 5 dní, i těch 5 dní bych prostě bez toho praní nezvládl. Jo. Měl jsem s sebou troje slipy a kdybych měl 5 dní nosit, jako točit troje slipy, ty krávo, tak no mé třetí den mám takový vlčáky, že prostě můžu sebrat a jít domů. To bych prostě nedal, kámo. A žádná vazelína tyve by mě prostě nezachránila. Takže fakt perte, kde můžete. A protože to oblečení zase se vracíme k té váze, nemůžete prostě nabrat tolik, kolik by vám třeba bylo komfortní. Jako fakt se mu nepotáhnu 15 tady slipy, abych prostě je nemusel prát. Jo. To si je tady prostě, vidím nějaký potok, vošplouchnu, je to rychlý, zavěsím si je na bágl, mezi tím si vezmu ty, co tam schnuli a můžu jít prostě pohodičku dál, to stejný s ponožkama. Tady k té věci, kterou jsem teď mluvil o tom praní, tak se pojí ještě jedna a to je jako jedna asi z úplně nejdůležitějších prostě věcí a to je, že se jak můžete a jak nejlíp můžete starejte o dvě jako nejvzácnější věci, které na trailu máte a to je v případě kluků, nebo v případě obou pohlaví, nebo všech pohlaví, to já nevím, kolik jich teďko ne, v případě všech pohlaví, to jsou nohy, lidi, nohy, mega důležitý se o ně starat, jo, a s tím souvisí správná obuv, jo, měnit si, já nevím, když máte mokré ponožky, větrat ty boty, což znamená třeba nosit i ty přezůvky, kde můžete tak ty boty vyvětrávat a podobně, starat se o ty nohy, schladit si je někde, když to půjde, prostě věnovat jim tu péči,
když vás někde bude tlačit, začít to řešit hned, jak mám tu evapěnu, uříznout si kousek, když vás někde tlačí, vypodložit si to, když se vám začne dělat puchy, hned si to zalepit, aby se vám to nerozilo do nějakých úplných sraček a pak byste trpěli fakt na té cestě. Kamarádovi Bugy mu se to tak trošku stalo a měl s tím pak takový jako trouble, měl právě těžké boty a hrozně tam byl vidět rozdíl v tom, když nesete prostě větší váhu nebo menší váhu, máte lehčí boty nebo těžší boty. Byl tam fakt mezi náma vidět brutální rozdíl a to on je zvyklý daleko víc chodit než já, ale právě tady tím on se hrozně jako zabil vlastně na té stezce a měl to prostě strašně náročný a tak, takže tohle doporučuju. A to druhá věc, o kterou se fakt starejte, jsou v případě chlapů prostě koule, kámo. Já nemůžu to říct prostě jinak, kámo. Jakože kurňa, starejte se o své koule, protože jakmile se vám totálně spaří, což se stane, což přijde, přijde to, dříve nebo později to přijde. A jedno, jestli fouká vítr, tyve, nebo tohle, prostě když jdeš, je problém. Takže zase se s tím pojí zpátky to, měňte si fakt to spodní prádlo často si ho perte, když můžete. Pokud máte nějaký problémy, tak já jsem si pak dokupoval nové vazelínu, nebo se radí nějaký zásyp, mě ta vazelína docela fungovala, ale nejvíc mi fungovalo to, ta hygiena. Byl nějaký potůček, prostě já jsem dvakrát denně jsem se prostě ošplouchnul, minimálně jako podvozek, rozumíš prostě, a to platí asi i pro holky. A dal jsem si prostě čistý to spodní prádlo a pak máte zase na 2-3 hodiny jak kdyby nějaký klid. A zase, a tohle mi hrozně pomohlo a vlastně jsem celou stezku s tím neměl problém a myslím si, že to je hlavně díky tady tomu. Kámo, ono teďkom fakt přijde jako vtipný, jo. Stříhač se tady směje, ale ty ve nechceš jít prostě s vlkama, nechceš, kámo, fakt ne. Ještě něco? To je všechno. Tuto myšlenkou bych to zakončil. Jo, touhle myšlenkou prostě ohledně podvozku bych to možná zakončil, jako teďkom mi nic z hlavy nenapadá, možná si něco ještě vzpomenu. Kdyby tady byl někdo, kdo fakt jako chodí rance, je zkušenější nebo tak, a ví, že jsem třeba něco řekl špatně, nebo že třeba má nějaký jiný zase zkušenosti, podělte se s nima, s námi v komentářích. Já určitě budu rád za jakýkoliv rady, typy, triky podobného typu, který se moc jako nedočtete. A myslím si, že tady ty rady jsou přesně to, co chcete jako vidět a slyšet a který vám pak pomůžou to překonat líp. Takže pište dolů do komentářů, co funguje vám, co máte vy vyzkoušený, co si myslíte, že je dobrý nebo co ne. Já se určitě rád inspiruju a myslím si, že lidi, kteří tady na tohle video koukají, tak taky. Každopádně pro dnešní video to bude všechno. Mega moc díky za zdivnutí. Doufám, že se vám líbilo. Pokud určitě dejte like. Pokud ještě nemáte odběr, tak to sakra napravte. A vidíme se třeba u nějakého dalšího videa. Díky moc a mějte se. Čus.